Já přečtu text, který bude podkladem pro kázání. Janovo evangelium, první kapitola, verše 29 až 42. Druhého dne spatřil Jan Ježíše, jak jde k němu a řekl: Hle, beránek boží, který snímá hřích světa. To je ten, o něm jsem řekl: Za mnou přichází někdo větší, neboť byl dříve než já. Já jsem nevěděl, kdo to je, ale přišel jsem křtít vodou proto, aby ho poznal Izrael. Jan vydal svědectví. Spatřil jsem, jak duch sestupoval jako holubice z nebe a zůstal na něm. A já jsem stále nevěděl, kdo to je, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl: Na koho spatří sestupu a ducha a zůstávat na něm, to je ten, který křtí Duchem Svatým. Já jsem to viděl a dosvědčuji, že toto je Syn Boží. Druhého dne tam byl opět Jan s dvěma ze svých učedníků. Spatřil Ježíše, jak jde okolo, a řekl: Hle, beránek Boží. Ti dva učedníci slyšeli, co řekl, a šli za Ježíšem. Když se Ježíš obrátil a uviděl, že jdou za ním, otázal se: Co chcete? Řekli mu: Rabi, což přeloženo znamená mistře. Kde bydlíš? Odpověděl jim: Pojďte a uvidíte. Šli tedy, viděli, kde bydlí, a zůstali ten den u něho. Bylo kolem 4 hodin odpoledne. Jeden z těch dvou, kteří slyšeli, co Jan řekl, a Ježíše následovali, byl Ondřej, bratr Šimona Petra. Vyhledal nejprve svého bratra Šimona a řekl mu: Nalezli jsme Mesiáše, což je v překladu Kristus. Přivedlo k Ježíšovi. Ježíš na něj pohleděl a řekl: Ty jsi Šimon, syn Janův. Budeš se jmenovat Kéfas, což se překládá Petr. Tak prosím, Zdeňka, aby nám vyřídil slovo. Pokoj vám. Ještě si to pamatujete? Necítím se úplně fit, tak jsem si to vzal, abych na vás nekašlal, protože já na vás nekašlu. A taky se mi nechtělo hodit do toho vídle, protože jsem byl dlouhá léta odpovědným duchovním a věděl jsem, že to není úplně příjemný pro ty, co vedou společenství. Můžeš, Bobe, rozsvítit tady víc? Já už jsem starší člověk. No, děkuju. Přátelé, nevím, jak stíháte vnímat ty čtené biblické texty, které se čtou u nás před kázáním. Začíná to žalmem, pak je starozákonní text, pak je novozákonní, pak je ten text, na který se káže. Z pravidla je to evangelium, ale nemusí to tak být, dokonce se káže i na starý zákon. Moje povinnost a povinnost těch, kteří si připravují kázání, je číst ty texty pozorně, opakovaně, hledat souvislosti, protože ty lekcionáře nejsou jen tak naházené lopatou. To má svůj smysl. Dnešní texty nám říkají, že Mesiáš přišel jako člověk Ježíš, že si povolal učedníky a také si je stále povolává. V těchto textech je to jaksi dohromady. Podobně jako Hospodin při poslání Mesiáše jedná paralelně ve víc vrstvách. Jde mu o záchranu lidí,
obětí svého syna Ježíše, ale zároveň také mu jde o to, aby se o tom lidé dozvěděli. Minule jsme slyšeli texty o zjevení Páně, kým Ježíš je. Někde se kázalo o křtu Ježíše a dnes po týdnu sledujeme Jana Křtitele a Ježíše na začátku pozemské služby Ježíšovi. Takové jsou ty boží časy. Za týden od minulé neděle 30 let jako nic. Doufám, že této nadsázce rozumíte. Rychle jsme se přesunuli v tom evangelijním příběhu o 30 let dál. Asi o 30 let. A dnes chci mluvit o dvou věcech. Chci připomenout Pána Ježíše jako beránka a chci mluvit o učednících. A věřím, že to je i u nás. Dnešní evangelijní příběh je z Janova evangelia. Janovo evangelium vzniklo nejpozději už v církvi, která znala svého Pána. U nás se také často o Ježíši mluví. Znáte ho? Jan mluví o Ježíši jako o beránkovi. A to ti tehdejší lidé velice dobře znali. A co měl asi ten Jan na mysli? Velice pravděpodobně paschálního beránka, o kterém čteme, když Izraelci vycházeli z Egypta, tak ho zabili, v té krvi namočili ty byliny jako štěteček a potřeli jim futra, spisovně veřeje těch svých domů, dveří. Apoštol, když píše do Korinta, myslí na velikonočního beránka. Ale Pán Ježíš v tu chvíli mohl být obrazem, když to Jan říká, i toho každodenně zabíjeného beránka v chrámu. To se tenkrát dělo každý den až do roku 70, kdy o chrám přišli. A Jan jako syn kněze, to musel dobře znát. O beránkovi také čteme u proroků, u Jeremiáše, u Izajáše, ale je možné, že když mluvil o beránkovi Jan Křtitel, že si lidé vzpomněli na Judu Makabejského. To nemáme v Bibli, ale byla to událost 2. století před, kdy byl znesvěcen chrám a oltář a Juda Makabejský všecko získal zpátky. Vyhrál. Symbolizoval vítěze, přemožitele a on se nazýval beránkem. A trochu nám to připomíná toho beránka, jak ho známe ze znaku jednoty bratrské. Vzpomínáte si? Beránek za pravou pacičkou drží žerť praporu a ta žerť je ve znaku kříže. Všimněte si, že Jan Křtitel říká, že Ježíše neznal. Řekla, já jsem ho neznal. Divný, co? Byli příbuzný. Jak to, že ho neznal? Znal ho, jenže nevěděl, kým je. A jako prorok říká to, co má vyřídit, co mu Bůh zjevuje. Nedomýšlí, nekomentuje, nenapovídá. A my v roce 2023 jsme v situaci, tedy aspoň doufám, že můžeme bez nějakých dalších a dalších důkazů říct, Ježíš je Mesiáš, jak se nám zjevuje v písmech. Můžeme to říct? Chci mluvit o povolání učedníků. V tomto oddílu máme opět jasný obraz boží iniciativy na cestě k člověku, směrem k člověku.
Dnes je to v oblasti povolání učedníků. Pán Bůh zná každého člověka na této planetě. Neptejte se mě jak. Ví, co si každý člověk řeší, po čem touží, co by rád. A Bůh dělá k člověku první krok. Vychází nejméně na půli cesty a já věřím, že ještě dál. Vychází směrem k tomu člověku, konkrétnímu. Je to jako v podobenství o ztraceném synu. Když se ten mladší po životním debaklu vrací potichu domů, jenže otec už ho vyhlíží a vidí ho dřív, než si ho ten syn všimne. Augustin říká, že Pán Bůh vychází, aby se s námi setkal. My bychom nemohli ani začít Pána Boha hledat, kdyby on napřed nezačal hledat nás. A tak se Ježíš ptá těch dvou učedníků Jana. Po čem toužíte? To je jinak řečeno, než co tady doslova čteme, co hledáte. Přátelé, co hledáte? Po čem toužíte? Co je priorita vašeho života? Bibličtí komentátoři této scény nám napovídají, co všecko by to u lidí mohlo být. Bezpečí, postavení, peníze na klidný život, nějakou lidskou smysluplnou relaxaci po práci. Co hledáme? Co hledáme my? Víte to? A nemusím to tady ani dneska vyslovovat nahlas. Ti dva učedníci něco podstatného hledají, ale oni o tom nechtí mluvit jenom někde venku na rohu. Při setkání jen tak. A tak se nadechnou a řeknou, mistře, kde bydlíš? A Ježíš jim odpoví, tak jo, pojďte. U mě doma si o tom budeme moc popovídat. V tom příběhu můžeme vyčíst mezi řádky i to, jak se Ježíš dívá na lidi, na jednotlivého člověka. Ježíš nevidí člověka jako já. Nevidí pouze skutečnosti, ale vidí v tom člověku možnosti. Vidí, čím se člověk stát může. Traduje se, že jednou kdosi přišel k Michelangelovi, když otesával velký beztvarý kus kamene. Ptal se Michelangela, sochaře, co děláš? On říká, uvolňuji anděla, který je v tom mramoru uvězněn. Pán Ježíš je ten, který vidí a uvolňuje člověka, skutečného člověka v každém člověku. A teď se s vámi chci zastavit u jednoho verše ze čteného oddílu proroka Izajáše. Je to ten druhý verš a zvlášť ta druhá půlka. Ten verš zní, učinil má ústa ostrým mečem, skryl mě ve stínu své ruky. Udělal ze mne výborný šíp, ukryl mě ve svém toulci. Já jsem hluboce přesvědčený, že prvoplánově tento text myslí na Ježíše. A teprve potom i na každého, koho si Bůh, a dneska musím říct, koho si Pán Ježíš povolává. Už jsem to tady před dávnými lety říkal, odpusťte. Ještě si to pamatuju, tak to je polehčující okolnost. Že na začátku 90. let o tom na křesťanské konferenci mluvil Bob Logan. On tam vyprávěl, jak se dělají šípy. Tak to první, vybere se správné dřevo a naštípe se. A pak to naštípané dřevo se několikrát namáčí a suší. Namáčí se, suší. Namáčí se, suší. Namáčí se,
suší. Já to zkrátím. Je to proto, aby šíp zůstal rovný za jakýchkoliv podmínek. Je to dlouhý, nepříjemný proces. Zdůrazňuji, je to dlouhý a nepříjemný proces. Pak se dřevo opracuje, vybrousí, opatří se špicí a křidélky. Hotový šíp se vloží do toulce, ale on v tom toulci nemá zůstat navždycky. Ten šíp není udělán proto, aby byl pořád v tom toulci. Těch šípů je v toulci víc, možná hodně. Ale šíp je tam proto, aby byl vystřelen a užit v souladu s jeho smyslem. Šíp byl udělaný proto, aby byl vystřelen a dosáhl cíl. Střelec má toulec na zádech, tak se to obyčejně nosí, někde by mě bývali u pasu. To nejsem já, to je napáječ. Tady na mě políčili, aby jsem nespal. A když ten střelec si sahá pro jeden šíp, tak se dotkne více šípů. A ty, kterých se dotkne, se už tetelí, že půjdu na tu tětivu a jakoby volají, mě si vem, mě si vem. A on si vezme toho jeho souseda, dá na tětivu a vystřelí. Všimněte si, že šíp je v toulci připraven, ale nestřílí se sám. Nestřílí se sám podle vlastního nápadu. Je to dobrý obraz i novozákonního služebníka, učedníka. Dovolte mi už starci říct, že v životě v církvi jsem potkal opravdu řadu lidí, a bylo to především v 90. letech, kteří nechtěli projít bolestivou přípravou, chtěli už být na tětivě. Nečekali, až Ježíš povolá, připraví a vloží do pomyslného toulce. Jistě je tento proces ovlivněn i tou dnešní instantní dobou. Tak mi dovolte, abych vám řekl něco dnešního. Třeba, jak si biskup vybírá superintendenty. Vyhlíží si lidi, protože se setkává postupně se všemi duchovními v celé centrální konferenci. Vyhlíží si lidi, kteří se připravují a jsem si jistý, že se za to modlí, aby dobře viděl. A když se někoho vyhlédne v té výroční konferenci, přes někoho se dotáže, jestli je ten dotyčný připraven. Superintendentem se nemohou stát všichni faráři. Ani na pokračování ne. Řada z nich se třeba připravuje, jde třeba taky o jazyky, o schopnost vést, ale nadále zůstávají v tom toulci. Podobně je to s biskupem a tak dále a tak dále. A podobně je to mezi námi. A víte, co říkají naši američtí kolegové, když je například na nějaké konferenci osloví a mají dostat nějaký úkol a přijímají ho? I'm ready to serve. Jsem připravený sloužit. Hluboce se mne to kdysi dotklo, oslovilo mě to. A přátelé, musím vás za sebe ujistit, že sloužit není úplně snadné. To teda není. A také musím zmínit, že povolání se zpravidla děje dvoukolově. Musí tam být ten hlas vnitřní, to je
velice individuální, osobní, vnitřní povolání Ježíšem jednak za učedníka a jednak i ke konkrétní službě. A musí tam být i ten hlas vnější, hlas církve, která rozeznává za spolupráce Ducha Svatého potřebu povolání konkrétního učedníka ke konkrétní službě. Pozval tě Ježíš jako učedníka či učednici? Zavolal tě na tu cestu života? A co dál? Připravuješ se nějak? A už si třeba v tom pomyslném toulci a zavadil o tebe ten střelec, ale nevybral si tě? Tak ti přeju trpělivost a důvěru, že nejsi v toulci pro parádu. Amen.